No tak já už jsem chtěl vlastně nějakou změnu, takže přemýšlel jsem, co si tam dát a shodou okolností mě na Facebooku kontaktoval David Pochop, kluk, který vlastně navrhuje takhle masky. Tak jsme se na něčem dohodli, já jsem mu dal vlastně něco, co bych tam chtěl nechat, chtěl jsem tam nechat tu stopku, aby to bylo takový slavistický a vlastně vznikla z toho tady ta maska, takže líbí se mi a doufám, že to v ní bude chytat. Tak přišlo mi to dobrý, mě se to tam líbilo na té staré helmě a takový symbolický mi to přijde, jakože stop, sem ne, tak ono se říká třeba, že jo, když ti to nejde, tak musíš aspoň dobře vypadat, takže pro ten pocit, ale jako je to jenom prostě o tom pocitu, že tam něco máš, co tam chceš mít.